tady ráda přivítala Richarda Fajnora, který vám připravil přednášku na téma psychologie barev. Richard Fajnor je audiovizuální umělec a vyučuje na naší fakultě psychologii, takže srdečně vítám. Dobrý den. Dostal jsem za úkol vás seznámit s problematikou psychologie barev. Je to zajímavý úkol, ale taky to není úplně jednoduché, protože je tendence vnímat nějaký typ ustálenosti v tom, jak fungují barvy na nás. A my ale dnes už víme i z pozice psychologie, že přesto všechno, že se objevily nějaké snahy zabývat se působením barev na člověka už v antice, tak lze konstatovat, že v druhé polovině 20. století jsme si uvědomili, že jsme vlastně na začátku toho, co by mohlo být obsahem nějaké psychologie barev do budoucnosti. Prosím, to neberte jako alibi, jakože teda to, co tady budu říkat, bude relativní, ale ono to fakticky relativní trochu je, protože problematika vůbec lehkého vnímání světa, nejenom barev, je velmi subjektivní záležitost a tak jak svým studentům zdůrazňuji, že je velmi důležité vnímat svět v té největší možné variabilitě, která je vázána na každou unikátní osobu, která ten svět v tom lidském ponětí toho lidského světa znamená. Jo? Jsme tak jedineční a tak unikátní, že vlastně třeba když popisuju psychologii, tak mluvím o ní jako o druhé nejméně schopné vědě na světě hned po filozofii. Souvisí to s tím, že vlastně nebudu se zabývat filozofií, to nechám na někom jiném, ale co se týče psychologie, tak skutečně se bavíme o vědě, která má ambice mluvit o člověku, a teď je otázka, jestli ona mluví o člověku jako o lidstvu nebo o člověku jako o jedinci. A v případě, že bychom hledali nějaké jednoznačné definice toho, jak funguje člověk, tak skutečně můžeme si dovolit maximálně definovat někoho, konkrétní osobu, konkrétního jedince, ale už vlastně každý další jedinec je unikátní a svým způsobem vlastně teda neopakovatelný a nezaměnitelný. To je taky další záležitost, jenom odbočka vlastně třeba diagnostiky psychologických potíží, která směřuje k tomu, že vlastně už asi nebudou diagnózy vlastně v nějaké celkové, ale de facto se vytvářejí diagnostické listy pro každého pacienta zvlášť. Právě proto, že jsme unikátní. A takhle je vlastně jako důležité se dívat i na to, co to jsou barvy a jakým způsobem my je vnímáme. Nebudu zatěžovat fyzikou, ale jenom drobná poznámka na okraj. To, že vnímáme barvy, je dáno možná vlastně nějakou naší nedokonalostí lidskou, ale zároveň je to nějaký typ strukturované filtrace toho, co nás obklopuje. A to, co nás obklopuje, jestliže už jsme jako v tom vědomém světě a žijeme, to znamená, že dýcháme a vnímáme plynutí času, tak to, co nás obklopuje, kromě vzduchu a třeba tepla a dalších projevů fyziky, fyzikality planety, tak je i vlastně světelné záření, které nám umožňuje vůbec vidět, vnímat svět vizuálně. A světelné záření je vlastně velmi zajímavá část celého takého elektromagnetického pole, které nám v tomhletom případě zejména v naší sluneční soustavě způsobuje naše slunce. A tím pádem vlastně my můžeme se zabývat tou světelnou strukturou skrze odrazy toho světla od různých povrchů. A tím vznikají barevné efekty. My vidíme de facto v těch barvách jenom části toho viditelného spektra světelného, které můžeme zaznamenávat.
Ale zpět k té psychologii, abychom nemluvili tak tolik o fyziologii, ono na ně ještě trochu dojde. Je dobré poznamenat, že když už mluvím o té subjektivitě, tak je důležité si uvědomit, že přímou součástí zážitku z barvy je vždycky nějaká emoce. Emoce je velmi subjektivní princip vlastně hodnocení a zabarvování našeho postoje k tomu světu, který je součástí každé naší reakce na to, co se kolem nás děje. Zároveň ale je potřeba vnímat, že ono to vypadá, jako kdyby to bylo velmi aktivní mechanismus, ale ono je hodně pasivní. Čili naše vnímání barev je důsledkem pasivního příjmu nějakých stimulačních podnětů, v tomto případě světelných, z toho okolního světa. I když vlastně to vnímání barvy a uvědomování si třeba toho zážitku, který s tím máme spojený, není vlastně součástí nějaké organizované aktivní formy třeba myšlení, tak zároveň ale zrovna právě tady ta velmi výrazná subjektivita nebo ta možnost toho prožívání toho, co se kolem nás děje, může velmi výrazným způsobem iniciovat to myšlení. To znamená, že ta aktivita v tom je, ale většinou je spíš vlastně až reakce na nějaký ten pasivní zážitek z barvy. Na to, abychom mohli vůbec se začít zabývat barvou, tak bychom se neměli příliš zdržovat tím, jak jsme schopni identifikovat jednotlivé odstíny barvy. To je většinou ta největší část těch diskusí o subjektivitě. Stoprocentně si jsem jistý, že kdybychom si tady promítli nějaký typ tlumenější, vlastně takové té odvozenější barvy, nějakého jenom odstínu, tak je velmi pravděpodobné, že každý z nás bude hledat trochu jiný typ označení a definice toho, co vidí. Čiže to už je velmi podstatná principialita toho, proč dneska mluvíme o tom, jak jsem začal na začátku a nedokončil jsem to vlastně, to se omlouvám, že v druhé polovině 20. století jsme zjistili, že jsme vlastně na začátku toho, co by mohlo být psychologické referování o barvách a o tom, jakým způsobem se s nimi jsou schopny naše mozky vypořádávat. Takže vlastně to, co je podstatné, tak barvy většinou vždycky je potřeba vnímat jako ty prožitky, které jsou spojeny s nějakou situací, a to ne jednoduchou, většinou jsou, jako tu situaci my vnímáme v různých vztazích, v různých souvislostech a právě na základě nějakého dobového a teritoriálního kontextu. To je míněno tím, že třeba na začátku 20. století nebo na začátku 19. století, chcete-li, kdybyste si chtěli představit vlastně nějaký typ odlišnosti jako 100 let mezi tím a teď jsme na začátku 21. století, nebo už jsme vlastně dost po začátku 21. století, ale pořád si lze představit, že vnímání těch barev do značné míry ovlivňuje i nějaký typ kultury, ve které fungujeme. Toho prostoru, ve kterém vlastně civilizačně se pohybujeme. A to je teda ta vazba na teritorialitu ve smyslu, teda, že podle toho, v které části světa jsme, tak máme šanci v nějakým způsobem prožívat barevnost a zároveň teda to souvisí i s nějakou dobovostí. Teď jsem si zrovna vzpomněl takový jeden příklad. Já jsem kdysi na této fakultě spolupracoval s japonskou tarotičkou Keiko Sei. Vedli jsme tehdy ateliér video a ta mě tehdy upozornila na to, že kdybych náhodou měl cestu do Portugalska, abych si všiml, jak je tam jiné světlo. A jsem říkal, no jasně. A pak jsem se do toho Portugalska dostal moc krát a
po nějaké době jsem si uvědomil, že fakticky to vnímání té světelné situace v tom Portugalsku je odlišné od toho, jak ji můžeme vnímat v Brně. A to ještě samozřejmě jako nemluvím o nějakém smogu nebo jiných intervencích civilizačních, které nás mohou odlišovat od toho, jak vnímat světlo v Ostravě nebo v Praze a tak dále. Či tohle to je velmi podstatná věc, protože velmi často do toho vnímání, našeho vnímání barev vstupují i nějaké konvence. Je to nějaký typ dohody, jak vlastně budeme ty barvy vnímat. Zase jenom odbočka lehká, kdybyste se podívali na módní průmysl a to, jakým způsobem módní průmysl se snaží vlastně samozřejmě marketingově a s výhledem na nějaký komerční úspěch vlastně předdefinovávat to, jaký typ barvy nebo dokonce přesně odstínu má být módním trendem pro následující období, tak to už do značné míry může směřovat k tomu, abyste si měli představit, jak můžeme být ovlivňováni jenom nějakou konvencí, dohodou nějakého biznisu o tom, že vlastně budeme vnímat některé barvy jako staré a některé barvy jako aktuální a nové. Tak to je takový extrémnější příklad. Vše to, co my jsme schopni vnímat jako nějaký typ barevnosti, je teda dáno působením světla a vzájemným kontrastem, k tomu ještě za chvilku přijdu, nebo nějakou podporou toho, vlastně jak jednotlivé různé materiály a povrchy v tom světě kolem nás mohou to světlo fragmentovat a odrážet jenom nějaké spektrální jeho části. Když bychom šli hloubš do toho, co to je psychologie barev, tak si můžeme říct, vlastně, co to teda pro nás asi může znamenat, ta psychologizace toho vnímání barevnosti. Určitě si okamžitě vybavíme, jak na nás některé barvy mohou přímým způsobem mít vliv jenom v tom, že na mě nějak emocionálně působí a vlastně to znamená, že moje emoce se někam posouvá a začínám, protože emoce vlastně mají různé vlastnosti a jedna z nich je polarita nebo valence, jestli chcete. A máme tendenci vždy vnímat emoci buď jako pozitivní, nebo jako negativní. I v případě vlastně neutrality vlastně se dá pak mluvit o tom, že jako je to neemoce a tím pádem spíš bychom měli vnímat tu charakteristiku, jako že na nás teda nemá vliv a tím pádem se s ní nezabýváme. To je jediná alternativa, kdy ta valence moc nepřichází v úvahu. Ten nějaký typ vlastně toho, jak nás oslovuje ta barva a jakým způsobem vlastně nás třeba i provokuje. Že vlastně taky si umím představit, že jsou situace, ve kterých ta barevnost může až tak výrazným způsobem zasáhnout do toho našeho naladění v té konkrétní situaci, že si začneme uvědomovat, že aha, ta barva teda skutečně na mě působí. Další vlastně takový moment, kdy si lehce začneme uvědomovat, že ta barva má tendenci psychologizovat náš aktuální stav, je jako když třeba stojíte před šatníkem a snažíte se zkombinovat nějaký typ oblečení, či jeden z těch příkladů, kdy vlastně se snažíme vytvořit si nějakou aktuální preferenční strategii pro to, jak uplatnit vlastně to naše vnímání barev a jakým způsobem vyjít do světa z toho bytu v partnerství s nějakou barevnou situací, kterou sami vlastně de facto i neseme. Pak další takový ten důležitý princip jako toho psychologického působení může být tendence, kterou nám v nějaké konkrétní situaci, například situaci, kterou zažíváme opakovaně, může významným způsobem pomáhat
tu třeba nepříjemnou situaci, které jsme občas vystavováni, překlenout právě nějaký typ barevné kombinace, která nám umožní vlastně vytvořit si aspoň asociativní, třeba přes vzpomínky, zážitek z podobné situace, sice nepříjemné, ale kterou jsme nakonec zvládli třeba tím, že vlastně to prostředí, ve kterém jsme se pohybovali, tak bylo třeba estetické. A tam se dostávám k tomu čtvrtému parametru, a to je vysloveně hledání estetičnosti, respektive nějakého principu krásna. A nemyslím tím jenom jako hezkost v tom pravém slova smyslu, ale estetiku jako takovou, která vlastně vždy doprovází ten princip barevného vjemu. Ještě zlehka jenom k té principialitě percepce. Percepce je vázána na senzorické mechanismy a tím vlastně významným způsobem umožňuje vlastně to, aby to tělo mohlo si uvědomovat různé verze toho barevného spektrálního vnímání. V rámci definice percepce je také jen důležité si uvědomit, že se pořád jedná o subjektivní odraz objektivní reality prostřednictvím právě smyslových orgánů, která ale zahrnuje, a to je důležité, očekávání, zkušenost, vědomosti, nějaké postoje, zájmy a samozřejmě tím pádem i hodnoty a emoce. Jo, to okamžité nebo dlouhodobější naladění. Podle toho, jak se cítíme, třeba když vám není úplně dobře, tak budete zřejmě barvy vnímat trochu jiným způsobem, než když budete úplně v pořádku a nic vážného se s váma dít nebude. Ještě bych upozornil na takovou jednu zajímavou věc u percepce, to je, že vlastně vždycky se jedná o nějaký typ očekávání. Jestliže si budeme představovat, že se vystavíme percepčně nějaké situaci, vnímání nějaké situace a budeme čekat, co to s náma udělá, protože vlastně vůbec netušíme, co nás čeká, tak většinou máme tendenci se přesně tyhle situacím vyhýbat. Tam zdůrazňuji to, že každá cesta za nějakým zážitkem je vždy podpořena nějakou hypotézou, kterou si náš mozek vytváří, že co teda asi tam prožijeme, co máme šanci jako vidět a jakým způsobem pak vlastně bude ten mozek si všímat nějaké konkrétní detaily. Čiže nějaká percepční hypotéza, která pak vytvoří přímou detailnější observační strategii, to znamená nějaký způsob vlastně toho ohledávání prostoru, ve kterém se pohybujeme. A až vlastně to, jak my jsme schopni přečíst v té situaci, které se teda vystavíme, to, co se asi odehrává, tak na základě toho zapojujeme většinou ještě paměťové struktury, to znamená, že ty synaptické vazby, které vzniknou v rámci neuronových struktur, které většinou mají charakter takového toho, že viděl jsem to už, nebo jsem to ještě neviděl. A nebo je to to, co jsem očekával, že uvidím, nebo to není to, co jsem očekával, jak uvidím. A tohle je dost podstatná informace pro tvůrce a umělce, že kdybyste se snažili vytvořit něco, co ještě nikdo nikdy neviděl a nezažil, a nedej bože, se vám to povedlo, tak se vám může stát, že to ani nikdo neuvidí a nezažije. Jo? Protože na to fakt nebude připraven a vlastně projde jako tím, jako kdyby se vlastně nic nedělo. To je dost důležitá podle mě informace. A dobře, zpět od toho fyziologického procesu k psychologickým principům. Možná ještě lehce teorie barevného vidění. My dneska pracujeme teoreticky se dvěma verzema. Začíná být taková asi nejustálenější Jung-Helmholtzova takzvaná trichromatická teorie vidění, která zohledňuje to, že vlastně naše oči jsou vybaveny čípky a tyčinkami, zase nebudu moc jako vás zatěžovat tou medicínou, ale tam je podstatná jedna věc,
A to je to, že vlastně to, že vidíme barevně, souvisí s tím, že máme senzorické struktury, které vnímají počítkové stimulace a podle toho, v jaké spektrální charakteristice, tady máte dokonce možnost vidět v nanometrech, jak vypadají vlastně spektrální charakteristiky těch jednotlivých odstínů barevných, tak podle toho, jaká je ta fyzikální charakteristika toho, té části spektra, kterou zachytává to naše oko a dopadá vlastně na nějaké čípky, tak buď teda se ozvou čípky zelené, nebo červené, nebo modré. A to je takzvaná RGB mechanika, kterou asi taky už byste mohli něco o tom vědět, která vlastně je odvozena právě od té Helmholtzovy experimentem doložené vlastně mechaniky rozkládání obrazu na tyhle ty tři fragmenty. Ti lidé, kteří mají standardní zdravé vidění, nemají nějaký defekt vlastně barevného vidění, tak jsou schopni si skládat velmi široké spektrum barev právě na základě toho, jakým způsobem oko zaznamenává velmi specifické charakteristiky toho světelného spektra. To ale, že něco vidíme a že nějakým způsobem na to reagujeme, vlastně moc nesouvisí s tím okem. To oko je fakticky jenom senzor. Ta nejpodstatnější část toho, co se děje teda vlastně při tom vidění, se odehrává v mozku, v centru zraku. Máme je dvě, to je jako zase taky zajímavá věc. Jsou vlastně součástí někde tady těchto částí obou laloků mozkových. A ta kognitivní část toho, jakým způsobem my si uvědomujeme, že něco vidíme a že to má nějaké barevné charakteristiky, tak ta vlastně je vázána skutečně na tu vlastně intenzivní procesorovou práci toho našeho mozku. Tam se dostáváme právě k tomu kognitivnímu základu toho, jakým způsobem vidíme. Kdybychom se tomu měli věnovat více, tak je to na celou samostatnou přednášku, jak se třeba zabýval Max Wertheimer, což je taky zajímavá věc, že to je jako významný vědec, který je velmi dobře spjat s českým prostorem evropským, nebudu dál rozvíjet. A ten vlastně tvrdil, že my vidíme vlastně v tom světě nějaké věci na základě principu figury na pozadí. Že my, když vlastně něco chceme si uvědomit, že vidíme, tak je důležité, aby se z těch počitků, z těch vlastně senzorických informací z toho oka dal poskládat nějaký věm, nějaký obrázek a my pak odlišujeme to, co by nás mělo zajímat, vždycky jako nějaký ucelenější tvar na pozadí toho světa kolem nás. A tohle ale může způsobovat právě to, že třeba neuvidíme to nové umění, protože ho budeme třeba vnímat spíše jako pozadí. Jo? To dál nebudu rozvíjet, protože kdybychom šli hloubš, tak se můžeme dostat k tvarovým zákonům, což je taky velmi zajímavá kapitola, kdy vlastně kognitivně ten mozek si vytváří pořád nějaké příběhové struktury. Existuje nějaký zákon pregnantnosti, zákon proximity, zákon společného osudu, zákon kontinuity, zákon správného pokračování a tak dál a tak dál. S tím vás nebudu zase zdržovat, to je velmi zajímavá, ale velmi specifická kapitola. A ta právě umožňuje i nějaký typ psychologizace toho, co vnímáme. Co je ale podstatné, tak je možná ten poslední bod organizace obsahu vědomí, co je tím míněno. My bychom si měli uvědomit, že vlastně všechno, s čím my pracujeme, jako s nějakým typem fyzikality toho světa, ve kterém jsme, tak jsou představy. Jo. To je takový chyták, když se ptám studentů, že co jsou to představy a oni si představí jenom malou úzkou část představ, jako je fantazie, ale bohužel vlastně naše senzory a pak vlastně to, co ten mozek z těch senzorů čte, jsou vlastně mnohem více jenom nějaká záznamová média, která nám umožňují se konfrontovat s něčím, co bylo realitou třeba vlastně těsně předtím, než se vytvořil ten paměťový vlastně mechanismus, ten možný budoucí paměťový mechanismus nějaké figury,
kterou my pak vnímáme jako vjem. Podstatnější je, že vlastně tím, že vlastně máme tendenci si stále uvědomovat a hodnotit, co to vnímáme a vidíme, tak do toho zase vstupuje ta subjektivita a ta emocionalita. To znamená, všechno, co nás obklopuje, my vnímáme třeba i v reálném čase jako nějakou vlastně podobu toho fyzického světa, ale ubezpečuju vás, že jsou to pořád představy. Jo? Kdybyste si vzali třeba jenom časové frekvenční charakteristiky, jak často je schopen si uvědomit změnu, tak vlastně ono to vypadá strašně jako krátká doba, vlastně 1/25 vteřiny, ale vlastně ve finále to je celkem dost velký časový úsek z pohledu vlastně globálního. Jo. Nauka o barvách asi nemá smysl vám teda říkat detaily, abychom se fakt dostali k té psychologii barev. A jenom jako by drobnost na okraj. Vlastně už Isaac Newton si vlastně uvědomil anebo zjistil, jakým způsobem lze se dopracovat k fragmentům toho bílého světelného spektra slunečného záření a používal proto skleněný hranol, kterým předváděl právě lidem kolem sebe, jak lze vlastně si uvědomit různé části toho spektra světelného, které pak my vnímáme jako barvy. Zajímavé je, že třeba Johann Wolfgang Goethe, jako ta významný německý básník, byl taky vědec, respektive snažil se dělat velmi vážný výzkum v oblasti barev. Napsal knížku Farbenlehre, což je vlastně učení nebo nauka o barvách. A o toho Goetheho se opírala vlastně velká část vědců ještě i v 20. století potom. Jo, třeba tady mám zmíněného Maxe Lischera, což je vlastně psychiatr a psycholog, který vytvořil velmi specifický typ testu, který se dneska popisuje nebo označuje jako Lischerův barevný test, LBT. A tenhle ten test dodnes někteří psychologové používají, i když vlastně z pohledu jakoby objektivistických tendencí jako nových věd ho už vlastně mnoho vědců zpochybnilo. Velmi zajímavý článek o tom vydali psychologové tady na Masarykově univerzitě právě. Ale zároveň ten Lischerovský test má pořád takové kouzlo možnosti rychle reagovat na okamžitý stav a psychické naladění člověka. V tomhle tom ten test může být celkem dobrým pomocníkem, akorát bychom ho neměli vnímat jako nějaké jako jasné a hluboké vhledy do člověka. Pak ještě z té historie upozornění na Johannese Itna, což je člověk, který byl součástí takové významné kulturní struktury Bauhausovského typu, respektive on přímo byl součástí Bauhausu v té pokročilejší části 20. století a ten právě dělal velmi zajímavé výzkumy v oblasti vnímání a třeba je pozoru hodno jeho rozdělení kontrastů, se kterým tady není moc prostor pro to, abychom se s tím dál zabývali, ale určitě byste si to někde dohledali na internetu, kdy vlastně jich vlastně popsal téměř 30 těch různých kontrastních situací, které vytváří předpoklad právě pro dynamiku komponování třeba v oblasti nejenom obrazu. Jo? Vlastně kdyby umělci pracovali vlastně s těmi kontrasty, tak se dopracovávají posléze k nějakým zajímavým výsledkům. To je jako rada pro ty, kteří by chtěli začít s uměním, tak vlastně jako nejjednodušší způsob, jak udělat zajímavé umělecké dílo, je pracovat s kontrasty. Ještě tady zmiňuji Dreyfuse, což je vlastně designér, který vlastně začal velmi unikátním a dnes vlastně teda vlastně důležitým a objevným způsobem popisovat vnímání světa skrze vlastně strategie designérské. Jeho zajímavá a důležitá knížka, která byla velmi inovativní v té době, z roku 1955, je Designing for People. Tady jenom pro zajímavost je ukázka nalevo, vidíte práci právě Isaaca Newtona, který vlastně takhle popisoval rozložení barevného spektra v nějakém modelovém parametru. Tam už je zároveň i vidět, že se snažil spočítat vlastně parametrické váhy
toho, jak které části toho spektra jsou vlastně rozsáhlé a velké v nějaké proporci třeba těch konkrétních barev. Druhý obrázek je Moses Harris, který vlastně v roce 1766 vydal knížku The Natural System of Colors, a vlastně tam je už jedna jako z těch velmi zajímavých a důležitých modelových referencí o tom, jak lze nahlížet v rámci nějakého spektrálního cirkulárního modelu rozložení bílého světla na barevná spektra. Tady je pro zajímavost ten Lišerovský test. Sami vidíte, že ty barvy teda nejsou bůh ví co. Možná právě celkem dobře fungují. Oni teda totiž ty barvy takhle nejsou daleko od té reality. Jo? I když samozřejmě vlastně RGB mechanika vlastně zobrazování v tomto případě teda toho projektoru je určitě velmi neférová vůči správnosti barev, tak zrovna u toho Lišera ty testy, ty jeho testy se opírají o takhle zvláštně modifikované barvy. Rychle ještě k tomu, že existuje nějaká ikonografie a staletími se tradující nějaký princip čtení symboliky barev, což samozřejmě taky má vliv pak na to, jak vnímáme psychologicky vlastně to působení těch barev. A je důležité si jenom uvědomit, že vlastně ani v tom případě třeba nějakých byzantských ikon nejde o nějaké ustálené čtení toho, jak barvy můžeme vnímat vlastně psychologicky, ale je to naopak, je to vlastně příkaz. Jo? Ta konvence je dána skutečně tím předpisem a dole vidíte vlastně hierarchii, kterou se středověká ikonografie vlastně řídila od té nejdůležitější barvy až po tu nejméně důležitou. A vlastně jenom tam je ještě taková vsuvka, že takhle se lze dívat i na možnost číst barvu jako konkrétní informaci, která má nejenom tu barevnou vlastně informaci, tak zrovna v Egyptě v rámci jejich formátu písma, tak barvy byly kromě jiného teda nositeli celkem jednoznačné informace. Ilustrační obrázek Claude Buteta, který vlastně začal dál rozvíjet problematiku těch cirklů. A teď se dostáváme už spíše k té teorii, která by mohla být pro nás zajímavá. Vztahy mezi barvami. Jak jsem říkal, vlastně to, jak vnímáme my barvy, je potřeba vnímat více méně nedynamicky v případě, že bychom se zabývali jenom konkrétní jednou barvou, ale to, jak my vnímáme barvy, tak vždycky dochází k tomu, že vlastně téměř nikdy není jednoduché se zabývat třeba ve svých představách jenom jednou barvou. Kdyby vás někdo oslovil a řekl vám, zkuste se teď zamyslet, zavřete oči a řekněte, kterou barvu máte nejraději, tak by mělo být velmi přirozené pro většinu z vás, že vlastně nakonec zjistíte, že to není jedna barva. Ale zase bývá celkem přirozené, že to nebývá ani nějaké velké spektrum a velmi často podle toho, v jaké jste náladě nebo jak jste na tom vlastně vůbec v takovém jakoby rozpoložení vaší zrovna vlastně nějaké životní etapy, tak vlastně lze vnímat to čtení těch preferencí barevných vždy v nějakých dvojicích, většinou, minimálně. Jo, a tam už se dostáváme k tomu, že existuje nějaké míchání barev, aditivní, to je vlastně to, které se zabývá mícháním toho spektra barevného ve smyslu světelnosti. Je zjednodušeně, to je jako ta problematika RGB a toho, co nám umožňují zobrazovače, jako jsou monitory nebo projektory. A ta druhá verze je subtraktivní, což je vlastně míchání té fyzické hmotové mechaniky barev, jo, třeba pigmentů, které pak vlastně vytváří třeba na obrazech tu možnost odrážet vlastně nějaký velmi specifický barevný, nějakou specifickou barevnou situaci. Proto, co vlastně v umění pak nakonec v rámci nějaké komponované nebo nějaké práce s komponovaným výsledkem toho našeho uměleckého záměru, je skutečně důležitá ta kontrastnost a
nejenom teorie, ale vůbec i praxe v tomhletom případě zase rozpoznává nějaké kontrasty, jako je třeba světlostní kontrast, vlastně kdy vlastně intenzita té barevnosti vytváří předpoklad pro kontrast vlastně s nějakou tlumenou verzí třeba klidně té stejné barvy. A tam se dostáváme vlastně k sytostnímu kontrastu. Ale to, co se nejvíc třeba používá v reklamě například, nebo vlastně v nějaké praxi, která se snaží sledovat nějaký typ vizuální komunikace, což je vlastně dneska nový pojem, který už víceméně nahrazuje takzvaný grafický design, tak vlastně je celkem podstatná ta principialita barevného kontrastu, který může být buď sukcesivní nebo simultánní. Sukcesivní je jako následný a ten simultánní je právě ten, který vlastně probíhá ve stejnou chvíli. Tady jenom ilustračně nalevo vidíte, vlastně jakým způsobem se vytváří ta aditivní mechanika sčítání barev. Vpravo je vlastně novodobá modelace vlastně nějakého spektrálního rozložení. Pro ty kontrastní mechaniky vlastně ta důležitá a kvalitativně dobře fungující kontrastnost je vlastně nějaký typ komplementarity. V tomto případě ten pravý vlastně terčík vám může pomoct vidět vlastně tu správnou kontrastnost právě v těch protilehlých barvách vždycky. Čiže kdybyste si vzali modrou, tak vlastně jako kontrastní vůči ní je jako ideálně oranžová nebo nějaký typ vlastně žluté a tale vlastně ta nejvíc, jako nejlépe, ta pravá žlutá čistá zase kontrastuje s tou fialovou. No a když mluvíme o takovém sukcesivním nebo simultánním kontrastu, tak tady je jedna taková pomůcka z mnoha. Kdybyste třeba 30 vteřin vlastně fixovali svůj zrak na tu bílou tečku nalevo, tak je dost pravděpodobné, že po těch 30 vteřinách, když se podíváte na černou tečku na druhé straně, tak by se vám tam měly objevovat takzvané následné reflexy toho iluzivního, de facto jako zašpinění vlastně té mentální stopy. Tohle si můžete někde dohledat, abychom nestráceli tempo. Půjdeme dál. Teplota barvy. Jako zase velmi důležitý psychologizující parametr, který my vnímáme. Vlastně vnímáme barvy jako teplé anebo studené. Co je zajímavé, ta konvence, skutečně se jedná o konvenci, jakože nedá se říct, že třeba červená barva je skutečně teplá a modrá barva je skutečně studená. Jde skutečně spíš o to, teda, že máme nějakou dohodu vlastně kulturní a ta směřuje k tomu, že obecně všichni máme tendenci vnímat vlastně ty teplé barvy jako emocionální, a to je slunce, oheň, čerstva, tkáň, krev a tak dále a tak dále. Ale ještě upozorňuji, že do toho vstupuje velmi nešťastná věc, třeba z mého pohledu 100%, a to je stereotypie, respektive stereotypy v tom, jakým způsobem se přehání ta interpretace vlastně toho barevného vlivu a tvrdí vlastně nám kultura naše, jo, že ty teplé barvy jsou ty, které preferují ženy a studené barvy jsou ty, které preferují muži. Dojde to dokonce tak daleko, že paní učitelky ve školkách třeba vlastně nutí chlapečky hrát si s chlapeckými hračkami, které mají jako ty chlapecké barvy, a děvčátka hrát si jako s těma holčičíma hračkama, které mají ty ženské barvy, teplé a tak dále. To je zase na úvahu, je to na vás, abyste s tím nějakým způsobem pracovali. Ale je zajímavá třeba ta vazba na ten dojem třeba prostorovosti, který souvisí s tou teplotní charakteristikou různých barev. Souvisí to s tím, že jedna z nejplacatějších barev, vlastně, která jakoby mohla být, je právě červená. Jo, ty teplé barvy vnímáme mnohem více vlastně dvoudimenzionálně, než jsou třeba ty chladné barvy. A ještě zajímavá další věc, že zase, když bychom se bavili
jako úplně vážně o tom, že co to teda vlastně jsou ty teploty barev, tak zjistíme, že vlastně ty odstíny teplé velmi dobře září vlastně ve velmi silné alebo jednoznačné světelné situaci. V momentě, jak dochází k redukci toho světelného pole, respektive ta světlo slábne třeba v šeru, tak si můžete všimnout, že tam mnohem lépe fungují jako silné odstínové verze zrovna teda ty studené barvy. Tady je jeden z takových diagramů, který vám může naznačit, že existují dokonce i nějaké barvy, které by bylo záhodno vnímat spíše jako neutrální, než jako přímo vlastně teda studené. Drobné upozornění na melatonin. Dobře, to už je jako zase úplně jiná přednáška, omlouvám se, abychom se dostali tam, kam potřebujeme. Sité a lomené barvy. A tam je zajímavá věc, že vlastně ty čisté barevné odstíny, takové ty skutečně zářivé, sité barvy, vlastně napříč tím spektrem, o to se opírá třeba ten Lišerův barvový test, tak ty čisté barevné odstíny vnímáme spíše jako aktivní a ty nás dokonce i aktivizují. Ona existuje celá taková vlastně teorie o tom, jak funguje ta aktivační skupina, červená, zelená, případně modrá a žlutá barva. Ale je zajímavé, že třeba věkem se hodně mění vlastně ten způsob vnímání právě toho jakoby dopadu té tlumivosti třeba těch barev. Vlastně takové ty pastelové, takzvané, jak občas používáme tenhle ten pojem, barvy se pak objevují v preferencích jako u starších jedinců a nebo u lidí, kteří vlastně trénují své vnímání světa směrem k nějakému širšímu spektru vlastně těch zážitků. Čiže ti lidé, kteří jsou zvyklí jako zažívat mnoho věcí, tak paradoxně nepotřebují mít ty silné zážitky z těch čistých barev, ale jsou schopni si užívat třeba těch pastelovějších odstínů. Jednoznačně celkové nebo aktuální naladění jedince. A pak je taky celkem zajímavá individuální vnímavost. A to se stále točím v kole, vlastně upozorňuji na tu unikátnost a jedinečnost každého z nás. Pak je zajímavá věc, že Bauhaus jako nějaký princip vlastně komplexního a uceleného vlastně vnímání a de facto v tomto případě i jakoby výuky k vnímání světa, tak hledal vlastně nějaké univerzálnější způsoby užití. V tomto případě, to je jedna z takových asi nejčastěji používaných ilustrací toho, co z toho Bauhausu lezlo, tak v tehdy vlastně měli za to, že například při používání informačního systému nebo orientačních parametrů těch barev jako takových, tak doporučovali používat pro ty nejostřejší tvary vlastně žluté odstíny, pro ty vlastně jednoznačnější geometrické tvary, ale pořád ještě s rohama v uvozovkách, jako byl třeba čtverec nebo obdélník, červené odstíny. A právě pro tvarové charakteristiky vlastně bez nějaké jednoznačnosti těch rohů, a tím se nemyslí jenom kruh, ale třeba jakékoliv ovály, tak doporučovali vlastně je vnímat přes tu modrou barvu. Tvrdili, že takhle mají jako de facto víceméně ověřeno, že větší část populace je ochotná k tomuto přistupovat. Tady ještě bych jenom zmínil vzdušnou perspektivu, která souvisí právě s tím, jak vnímáme sitost anebo tlumivost těch barev. Jo? A to souvisí i s prostorovostí. Jo? Vzdušná perspektiva, sfumato chcete-li, nebo vlastně jakékoliv další teorie, které s tím souvisí, ona interpretuje to, že vlastně když se díváme kolem sebe, tak vlastně my se snažíme zaznamenat odrazy světelných paprsků a ty odrazy ale procházejí hmotou toho vzduchu, který nás pořád obklopuje. A v případě, že ten odraz jde z větší vzdálenosti, tak je velmi pravděpodobné, že velká část těch informací v tom paprsku světla vlastně začne ubývat a těch paprsků je méně. To znamená, že věci, které jsou dál od nás, vnímáme mnohem pastelovějším způsobem nebo dokonce v tlumenějších anebo úplně tlumených barvách. Někdy to může jít až k nějakým valérům šedé barvy a podobně.
A kdybyste chtěli používat teda nejenom teda psychologizaci, ale vůbec vlastně nějaké tvarosloví těch barev, tak je dobré do popředí dávat vlastně barvy spíše teda ty jasné a čisté a do toho, co má být vnímáno jako v pozadí nebo jako někde dál prostoru, právě ta prostorovost těch tlumených barev tím tomu to nahrává a tím vlastně si můžete velmi jednoduše pomoct v tom, jak dál vlastně pracovat s nějakou mechanikou a prostorovosti jako takovou. Když bychom se začali zabývat tím, že barvy se dneska samozřejmě velmi výrazně podepisují na tom, jak cíleně nonverbálně komunikujeme. Typický příklad jsou jako dopravní značky a nejenom vlastně značky, které máme jakoby vertikální, ale vůbec jako značení, které nějakým způsobem se snaží organizovat tu dynamiku vlastně našeho civilizovaného způsobu života, tak vlastně z toho, jak my pak používáme dál barvy v komunikaci, vlastně vychází takové dvě strategie. Jedna je vlastně to klasické, analogické vlastně aplikování naší předchozí zkušenosti. Takové to, co nás učili paní učitelky ve škole, jakože slunce je žluté, moře je modré, obloha je taky modrá, jo, střecha na domech musí být červená a tak dále, a tak dále, a tak dále. Čiže tohleto, ta zkušenost z té reality, kterou pak vlastně používáme například i v těch signálních formátech barvy, jo, jakože červená je vlastně ostrá, silná, upozorňující barva, která by měla víceméně burcovat, naopak vedle toho modrá je spíš uklidňující a je taková ta jakoby upozorňující na něco nebo spíše potvrzující, jo, jdeš správným směrem, touhle bílou šipkou pořád jako dál a dál a dál. Takhle jako se dají interpretovat i ty značky. To symbolické působení, které ale nemá analogické parametry nebo neodvolává se na nějaké analogické zkušenosti, které máme s realitou, tak to už je pak zase otázkou přímo nějaké konvence nebo dohody. Je důležité si uvědomit, že v případě, že se bavíme o reálné komunikaci vizuální, což je vlastně typicky ten grafický design, tak je vždycky potřeba si uvědomit, že většina toho, co dnes používáme jako nějaký typ komunikace, tak má velmi specifické charakteristiky nějakých předpisů, které vlastně vytvořil někdo, kdo navrhl, že bychom pro komunikaci měli používat takový nebo takový způsob vlastně výhradného užití těch barev. Typický příklad je třeba vlastně takové to bezpečnostní upozorňování, pro které se stále více zaužívává vlastně takové to žluto-černé šrafování. Určitě jste si s tím mockrát museli potkat. A to už dneska skutečně vnímáme jako nějaký jakoby důležitý informační výkřik, jako pozor, tady vlastně buď vůbec nevstupovat, anebo mohli byste si třeba jako ublížit, když prostě například nesklopíte hlavu a podobně a podobně. A to už je ale otázka spíše nějaké domluvy na tom, že takhle budeme ty barvy používat. Kdybyste chtěli přirozeným způsobem kombinovat to analogické působení barvy a to symbolické působení, to dodatečně vlastně domýšlené, tak budete velmi těžko hledat nějaký jako organický způsob, jak to propojovat a většinou spíš si vytvoříte potíž v tom, že je dost pravděpodobné, že ti, kteří budou číst nějaké poselství, které byste v tomhletom směru chtěli sdělovat, tak budete si ho spíše komplikovat. Další takové důležité parametry pro používání barvy v komunikaci. Velmi často využíváme barevnost v orientaci v prostoru. A zase jedna je taková ta úplně přirozená, která je vlastně třeba dána už tím, že ona sama příroda, jak se vyvinula, nebo jak se vyvinuly některé části té přírody, jako jsou třeba nebezpeční živočichové, typický příklad jsou například osy, tak vlastně to žluto-černé šrafování bezpečnostní anebo nebezpečnostní, záleží, jak to budete brát, tak vlastně vidíte už v té přírodě. To znamená, že existuje ta možnost orientace prostoru na základě našich zkušeností z toho přirozeného používání prostoru,
A nebo vlastně se dostáváme spíše k tomu jazyku kartografie třeba, což je taky už dneska velmi rozšířená běžná vlastně praxe, že vlastně na všechno máme nějaké orientační plánky a máme tendence pak vlastně ustálým způsobem ty orientační plánky používat a vlastně orientovat se například, když se jako dostanete do jakéhokoliv cizího města, kde je metro, tak 100% každý z nás jde a snaží se hledat právě ty barevné linie toho, která část metra kam zrovna jede a vlastně podle toho se snažíme orientovat. Takže už jen v tomhletom jsou vlastně dobré příklady té designované, takové té umělé, projektované formy vlastně orientace v prostoru. Tak, postupně projdeme několik těch nejdůležitějších barev. Tohle by měla být zlatá. Interpretací jednotlivých barev a toho, jak bychom mohli popsat nějaké psychologické působení těch barev, tak dovolím si vám vždycky nabídnout takovou tu ikonografickou, takovou tu obvyklou historizující formu čtení té barvy a pak vlastně to, co vychází právě třeba z toho Goethe přes toho Lischera. V tomto případě teda vlastně zlatá barva vždycky historicky vlastně zastupovala nejvyšší božstvo a nějaký typ zdroje života. Typický příklad je slunce a božstvo slunce, jako je Ra, který v Egyptě byl dlouhou dobu, pak jakoby velmi silný takový ten jakoby nejvyšší kultový mód. Něco podobného lze vnímat pak u většiny ostatních náboženství, včetně třeba křesťanských ikon nebo vlastně nějakých takových těch ranně křesťanských interpretací. Velmi často se zlatá používala jako do pozadí, protože se jedná o nějaké nadpozemské transcendentální hodnoty, vycházející už z toho, že to zlato není běžný kov vlastně a má vlastně samozřejmě a mělo vždycky jako celkem výraznou hodnotu materiální, tak takové to neuchopitelné, nepochopitelné, vlastně ten bůh na nebesích v uvozovkách byl často zobrazován právě na tom zlatém pozadí. Vlastně jakoby obklopen už jenom tou září toho slunečního svitu a jasu. Z pohledu právě té jako by utilitárnější vlastně interpretace 20. století, chcete-li, je vlastně zlato zastupuje nějaký typ zářícího štěstí. Je to vlastně barva, která se velmi často používá jako centrická, vytváří vlastně nějaký typ vlastně centra jakoby pozornosti, když už se použije vůbec vlastně v nějaké výtvarné realizaci. Má univerzální hodnoty, nějaké drahocennosti, to znamená, že velmi často vytváří předpoklad vlastně emocionální reakce ve smyslu jako chtíče. A v tomto případě myslím ani ne chtíče vlastně nějakého biologického, ale materialistického. Jo? To bych potřeboval mít. Jo? Takové to vlastně očekávání nějaké vyšší hodnoty. Zajímavé je, že vlastně v rámci nějaké alchymistické třeba středověké verze vlastně vnímání zlata pořád jde o nějakou transformaci poznání směrem k nějakému pochopení. Jo? Že vlastně je to uchopení nějakého velkého tajemství přes experimentaci vlastně ve vědě a vlastně to zprostředkovávání toho definitivního poznání, které přes to vědecké činění jako můžeme dosáhnout, tak je často vlastně podporováno právě nějakou představou toho zlatého, té zlaté hodnoty, té nejvyšší hodnoty, kterou můžeme dosáhnout. To znamená, že vlastně zlato by mělo podporovat ducha na cestě k univerzální moudrosti. Zároveň vlastně se můžeme ještě bavit o astrologických interpretacích. Jo, zlato samozřejmě je přiřazováno slunci. A co je zajímavé, tak ze znamení, z věrokruhu, tak odpovídá lvu.
Velmi blízko zlaté barvě je žlutá. V Egyptě byla žlutá spojována se smrtí. Prý to souvisí vlastně s tím, jak je vnímána obecně vlastně taková ta barevnost třeba pouště, ve které, když se ztratíte, tak skutečně jako vlastně jste velmi blízko tomu úmrtí. Zároveň v Číně třeba starověké byla žlutá barva vyhrazena pouze císaři. Pak, když šla dál vlastně celá ta kulturní mechanika, vlastně ti jako služebníci, nejvyšší duchovní služebníci související právě s tím kultem nějakého císaře, byli třeba buddhističtí nebo lámajističtí vlastně mniši, takže velmi často to mnišské oblečení má vlastně žlutou nebo oranžovou charakteristiku. Ale zároveň teda v tom středověku se žlutá barva stala barvou hanby, zrady a nevěry. Jo, protože v té ikonografii se velmi často vlastně spojovala třeba s Jidášem. Jo, jako v rámci nějaké vlastně ikonografické symboliky zrady. To znamená, že ta žlutá barva v sobě nese pořád nějaký typ závisti, žárlivosti a zároveň alchymisté vlastně podáci uvědomují, že to je síra, která může být spojena s peklem třeba. To je vlastně další taková zvláštní interpretace, která se do toho v tom středověku dostala. Co je velmi kruté, a je 20. století, kdy vlastně fašisté si vybrali žlutou barvu jako označení potupy a označovali Davidovou žlutou hvězdou vlastně židovské spoluobčany. Zpět k tomu vlastně 20. století ještě jako z jiného úhlu. Žlutá barva je barva povzbuzení a osvobozování. Přináší uvolnění, pocit nějakého souladu, harmonie, působí vesele, otevřeně. A zároveň ale vlastně je to barva vlastně takového toho okamžitého nadchnutí se pro něco a velmi často je vnímána jako jakoby úzce časově vymezena. Jako velmi lidé, kteří jsou přelétaví, povrchní, tak také vlastně mají tendenci být vlastně fascinováni žlutou barvou. Jo? Je to nějaký typ nedůvěry v budoucnosti, v budoucnost a jenom pro zajímavost astrologicky znamení lva. Oranžová barva je vlastně slavnostní, vyvolává nějaký pocit radosti, uhýbá vlastně z takového toho okamžitého vlastně nadchnutí se pro něco a směřuje už teda k nějaké stabilnější představě nějakého možného užitku z toho dlouhodobějšího užívání. Souvisí to třeba s charakteristikami nebo se symbolikou úrodnosti, úrody vůbec jako takové. A vlastně velmi často je spojována s nějakým slavnostním vzrušením očekáváním. V astrologii znamení blíženců. Zelená barva je vlastně barva mládí a svěžesti. Ale historicky, z ikonografického hlediska, velmi často ta zelená barva symbolizuje nějaké znovuzrození. Jo, třeba zelený skarabeus byl vkládán do mumifikovaných těl v Egyptě, nebo také Aztékové dělali podobnou věc, že když vlastně vyrvali někomu srdce, tak namísto toho srdce mu vkládali, když to byl jako důležitý a vážený člověk, tak mu vkládali kameny smaragdů, vlastně, což jsou taky zelené kameny do toho těla. U křesťanské ikonografie vlastně ta zelená barva velmi často doplňovala vlastně sílu červené a modré, která byla velmi často používána pro zosobnění vlastně takového toho nejvyššího dotknutelného božství. Zlatá barva to je ta nedotknutelná verze, ale kdybyste se třeba dívali na ikony, tak vlastně panu Marii vždycky uvidíte vlastně v šatech, které mají červenou a modrou barvu. A vlastně, aby se posílila ta intenzita té aktivnosti těch barev, tak se velmi často doplňkově používala zelená barva. Takhle vlastně pracovali s tím třeba malíři středověku.
z pohledu vlastně dnešní 20. století a 21. století se dívá na zelenou barvu jako na barvu, která na jedné straně uklidňuje a je přátelská, nebo jako symbolizuje přátelství. A často se v sobě nese nějakou možnost otevírání se, ale zároveň zelená barva, třeba podle Lischera, je vlastně barva egoistická, což v pohledu psychologie není negativum. Na to upozorňuji, že vlastně psychologie nikdy nevnímá žádný pojem, který se používá jako negativní. Je to prostě konstatování o člověku, který se umí o sebe postarat. Takhle jako je vnímán egoista. Jo? A tím nemyslím egocentrika nebo někoho, kdo extrémně vlastně to své ego přehání. To znamená, že lidé, kteří upřednostňují zelenou barvu, jsou často lidé, kteří jsou zvyklí se umět o sebe postarat. To je dost podstatná věc. Z pohledu astrologického zelená barva přísluší Venuši nebo znamení Býka. Modrá. Ikonograficky, jak jsem už říkal, je přisuzována právě Panně Marii, Matce Boží. Je to symbol takové té božské verze lásky, která vlastně opouští tu fyzičnost těla a zabývá se mnohem více takovou tou neuchopitelností. Je zajímavé, že podobně byla zobrazována i Afrodite v antice a pravděpodobně na začátku toho našeho věku takzvaně od Krista vlastně je přebírána ta úloha té Afrodite Panou Marií vlastně v té ikonografii, kterou používají křesťané. Je zajímavé, že v těch starších kulturách, jako jsou třeba Aztékové nebo Egypt, vlastně tak modrá barva příslušela právě těm božstvům, které byly ještě vlastně jakoby tajemnější a jiného původu, než byl třeba Ra, vlastně jako teda ten sluneční bůh. A v Egyptě to byl Amon, v aztécké kultuře to byl ten Quetzalcoatl, což je vlastně nějaký ten opeřený had a má se za to i v dnešní vlastně takové té jakoby extrémnější interpretaci, že se jedná o bohy kosmického původu. Jo, nebo respektive bohy, které přichází vlastně z hůry, přicházejí vlastně z nějaké noční vlastně situace oblohy. Zajímavé, že třeba Odin také byl zobrazován vždycky v modrém rouchu. Z pohledu teda té jakoby naší utilitární mechaniky psychologické, modrá barva je taková ta barva té tendence pochopit hloubku nějakých významných tajemství. Jo, takový ti lidé, kteří jsou posedli poznáním, že by chtěli porozumět světu, chtějí se dozvědět o tom, co nejvíc, tak to jsou často lidé, kteří preferují modrou barvu, protože ta modrá barva je vlastně ta barva nějaké hloubky, tajemství, ale zároveň třeba introvertovanosti. Jo. Může evokovat bezstarostnost, ale pořád vlastně je to spíše nositel klidu, dálky, hloubky, rozjímání, smutku, mír, spokojenost a tak dále. Z astrálního pohledu modrá barva je Neptun, astrologický pohled vlastně znamení ryb. Červená barva. Ikonograficky zase ve starém Egyptě a zřejmě i v paleolitu byla červená barva barvou plodnosti a byla vlastně často používána při rituálech, které měly tu plodnost nějakým způsobem zajišťovat. Takže má se za to, že třeba v Egypťané natírali své stromy červenou barvou, jo, aby byly plodnější. Nebo dokonce často natírali i dobytek vlastně tou červenou barvou. U křesťanů je to celkem jednoduché. Červená barva je barva Ježíše Krista a ve dvojici s bílou barvou vlastně ty bratři toho Krista jsou papežové. Jo. Takže vlastně vedle čistoty bílé barvy, jako nějaké neposkvrněnosti, je teda ta velmi silná červená barva, která vlastně v sobě nese ten osud toho Krista. Ona pak vlastně dál pokračuje třeba v purpurové barvě, což už je vysloveně vlastně symbol mučednictví. Jo.
v té klasické, jako lišerovské terminologii nebo psychologické interpretaci. Je červená je vzrušující, energetická, vlastně zastupuje nějakou prudkost a náruživost. Je vlastně charakteristická pro extroverty. Kromě toho, že vlastně nese v sobě ten plamen ohně a nebezpečí, tak zároveň vlastně je vnímána jako nějaký typ záruky vlastně aktivity, která je schopna reálného výsledku. Jo? Kdybych to úplně jako za vlasy přitáhl, tak kdybyste chtěli založit nějakou firmu, a která by měla být úspěšná. Bylo by ideálně, abyste si našli ředitele, který miluje červenou barvu, protože prý by to vlastně mohl být dobrý znak toho, že vlastně je velmi aktivní a je schopen vlastně těch reálných výsledků té aktivity. Na rozdíl třeba od té modré, která vlastně často symbolizuje takovou tu snahu pochopit ten svět, tak ta červená jako spíš jako zastupuje tu snahu uchopit vlastně ten svět tam, kde můžu vlastně reálně pracovat vlastně ve prospěch vlastně nějaké ideje, nějakého nápadu. Je to vznešená barva, která v té pozdější interpretaci ikonografie zároveň s sebou nese hlubokou sounáležitost a zároveň vlastně nositelem zákonitosti a spravedlnosti. To znamená, že taková ta přímočarost, energie, sebevědomí, spontánnost, ale zároveň s tím teda vlastně je to nějaký typ vlastně té smlouvy ve prospěch vlastně nějaké dohody. Jo, a proto byly vlastně velmi často zákoníky nebo i takové ty nejdůležitější knihy už od středověku baleny do červené kůže. Purpurová barva je symbol panovnické moci. Je to taky vlastně nositel té nejvyšší spravedlnosti a majestátu. Takže velkokněží nebo vlastně třeba kardinálové byli vždycky jako spojováni s purpurovou barvou. Je to jako by moc nad člověkem, která už vlastně spíše vychází z té pravomoci, která je spojována vlastně s tou sílou Kristovy oběti přes katolické a křesťanské ikonografické věci, ale zároveň třeba byzantský kodex Purpureus je velmi zajímavý. To je vlastně zlatým písmem na červeném podkladu vlastně psaná kniha, velmi efektní a velmi silná, která právě nesla takové ty základní předpisy pro to, jak se správně chovat, jak se vůči sobě vlastně stavět, že ten nejvyšší zákonník. Jo. Purpurová barva je barva Jupitera. Jo. Jupiter je mimochodem vlastně jenom jiný název v boha Dia. Fialová zastupuje symbolicky nějaký typ náruživosti, značí vlastně nějaké vzrušení, kde na jedné straně může jít až k takovému tomu jako odhalování toho tajemství, tak trochu ta modrá do toho pořád nějakým způsobem vstupuje, ale zároveň se snaží zabývat i tou tělesností v takové té nejmagičtější verzi. Kdysi ještě byla spojována s nějakým typem střízlivosti a pokorou a skromností. Dneska už není vnímána vlastně až tak moc jako teda zástupce té skromnosti, ale spíš jako nositel třeba silné melancholické náladovosti a takové té jako opojením naplněné vášně. Znamení raka, jo, kdybyste chtěli. Hnědá barva podle lišerovské psychologické interpretace je barva střízlivosti, mlčenlivosti, solidní a vážná, takzvaná realistická, je spojená s pojmem nebo s nějakým pocitem domova, nějaké takové té vlastně toho klidu, toho prostoru, ve kterém se můžu vlastně oddat tomu, co potřebuji. Já nemusím nic řešit, vlastně velmi často právě lidé, kteří jsou bez domova nebo nemají jistotu v tom, jak na tom budou do budoucnosti, tak podvědomně třeba začnou
preferovat různé odstíny hnědé barvy. Zároveň ji vlastně do značné míry vlastně dokonce by se dalo říct klidně nesnášejí, vlastně vyhýbají se jí lidé, kteří chtějí být nějakým způsobem výjimečný a chtějí si odlišovat od průměru. A naopak vlastně preferují pak dlouhodobě nebo celoživotně ti lidé, kteří chtějí vlastně splynout s davem. Je to znamení vodnáře. Šedá barva je velmi specifická barva, která je neutrální a vlastně kdybyste narazili na někoho, kdo celou dobu se bude prezentovat jenom jako fanoušek šedé barvy, tak jenom takové upozornění, že je potřeba si dát pozor, protože to je většinou vlastně neutralita, která vlastně se snaží neprozradit vlastně tu reálnou identitu vlastně toho zaměření nějakého konkrétního. A už se dostáváme k dvěma nebarvám, bílá a černá. Bílá i černá barva jsou vnímány jako posvátné barvy. Bílá vlastně třeba z egyptské vlastně interpretační úrovně je vlastně svítání a vítězství nad démony. Jo, je to vlastně taková ta síla poznání, která vlastně je schopna použít to plné světlo ve prospěch teda toho, kdo ji používá. Zároveň vlastně ve většině těch kultur ta bílá nikdy nefiguruje jenom jako samostatná. A i když vlastně třeba v křesťanství vlastně nějakým způsobem zastupuje čistotu, neposkvrněnost, nevinnost a tak dál, tak velmi často je právě používána ve spojitosti s něčím. Či u těch ikon vlastně ji nikdy neuvidíte samostatnou, jako že by nesla jenom tu jednu informaci, ale vždycky. A podobně teda funguje i černá. Vlastně bílá barva je taková vlastně jakoby poličťující vlastně verze té barvy, ke které vlastně je pak přirazována a snaží se vytvořit ten prostor pro nějaké, jako, jo, třeba když si představíte ty papežské roucha, vlastně červeno-bílé, tak vlastně ta bílá má být ten realističnější doplněk té síly té červené barvy. U černé to bývá naopak. Černá barva vždycky zesiluje vlastně tu barvu, se kterou se jakoby v páru spojuje. Jo. A ještě zpět té bílé, vlastně tím pádem, jak teda o tom mluvím, tak vždycky se vnímá i ta víceméně spojitost s černou. Typický příklad je yin a yang, yin a yang vlastně z asijské kultury, jako barva nějaké, nebo barvy, které vlastně symbolizují nejednoznačnost světa, že nic není jenom černé nebo bílé, ale vždycky by se měly doplňovat. V Asii dokonce bílá barva je právě barva truchlení a smutku a souvisí to i s tím, že vlastně Asiaté, alebo respektive asijská náboženství, veškerá, téměř všechna, vlastně počítají z reinkarnací, to znamená, že smrt pro ně není jako definitivní, fatální konec světa, ale je to vlastně jenom nějaká jako nezbytnost pro to, abychom se mohli posunout do nějaké nové existenční dimenze a proto vlastně ta bílá byla ta naděje toho znovuzrození, kdežto vlastně v křesťanské kultuře vlastně žijeme jenom jednou, umíráme a odcházíme buď do pekla nebo do nebe a černá barva tím pádem je vlastně mnohem fatálnější a proto vlastně je spojována s tou vlastně nějakou symbolikou smrti. Ta bílá je pořád vlastně neurčitost nějakého nového začátku, zároveň je všeobjímající. Kdybychom se dívali filozoficky na ty barvy, tak jak bílá, tak černá je vlastně jako kdyby všechno a nic. Jo, v té bílé barvě klidně můžete vnímat, jako že tam nic není, to znamená, že tam všechno chybí. Jo, jakoby bílá nějaká jako podstata nějakého začátku, kde skutečně ještě nic není rozpoznatelné. A nebo to je právě to světlo, kdy vlastně máme kompletní, vlastně to znamená, že tam je všechno v tom světle, tak je bílé. Jo. Takže takhle lze vnímat vlastně ambivalentně de facto tu bílou barvu. A podobné je to s tou černou. Jo. Zase černá může být taková ta díra, prázdnota, ale zároveň to může být vlastně ta hloubka toho vesmíru, kde je prostě mnohem víc světu a jako všechno ještě jako mnohem zajímavější, než to, co známe my z té naší planetární zkušenosti. Bílá je vlastně barva luny, a co se týče znamení, tak je spojována se znamením raka. Jo.
Černá je vlastně zase spíše spojována s plutem a vlastně velmi často bývá používána při jako symbolice spojitosti se znamením štíra. Zase je to absolutní všeobjímající, všeobsahující temnota, nekonečno vesmíru, chcete-li. Koncový bod tmavosti představuje konečné rozhodnutí, agresivní vzdor. To je velmi častá věc, že když se jedná o nějaký typ vlastně aktivní mechaniky, tak vlastně velmi často se spojuje červená a černá barva dohromady. Zase třeba, když se podíváte na tu fašistickou ikonografii nebo podobné, tak velmi rychle vidíte vlastně tu sílu vlastně té možnosti definitivně přes nějaký odpor vlastně začít něco nové. To znamená, že revolucionáři všichni vlastně i když ve finále vlastně žádná revoluce ještě v podstatě nic nevyřešila, pokud si pamatuju, tak přesto všechno vlastně se jako zaštitují červenou a černou a hlásají nám vlastně ty jako lepší zítřky všichni. Pod těmi vlajkami černočervenými. Omlouvám se za to zhuštění, ale jsem si ani neuvědomil, jak rychle ten čas může uběhnout. Jo, děkuji moc. Pokud máte nějaké otázky, které se teď můžete ptát. No, mě můžete přímo jako doplnit. To bych se zeptal teda, jestli můžu. Mě trochu jenom vrtá hlavy, když vlastně slepí lidi mají oči, které asi nějakým způsobem pořád fungují, mají otevřený, že nějak, něco asi do nich nějak přichází, tak by mě zajímalo, že vlastně jako nevím, jak definitivní vlastně to nevidění je, nebo jestli jenom tam je špatně ten dekodér, který jakoby dekoduje ten obraz, a jestli vlastně by mohli vnímat jako nějakým způsobem barvy, byť třeba je jakoby nedokážou předekodovat do té podoby, o který to vidíme my, ale jestli je dokážou jako... To je celkem důležitá otázka. Jo. Chtěl jsem říct, že je dobrá otázka, tak jak je zvykem říkat vlastně za každou otázku, že je dobrá, ale de facto je to důležitá otázka, protože vlastně těch slepých lidí je celkem dost a zajímavé je, že oni není zas až tak moc z nich úplně totálně slepých, že mnozí vlastně mají nějakou poruchu, která jim umožňuje něco zaznamenávat. Ale jedna taková drobnost, kterou jsem teda už nezmiňoval, abych zase neodbíhal někam bokem, je třeba dermooptická schopnost vlastně vnímat světlo kůží. Jo? A ty výzkumy se pořád vlastně neumí úplně shodnout na tom, jak to je, ale zároveň vlastně jsou popsány experimenty, kde vlastně třeba u těch slepých lidí, když jsou vystavováni třeba v interiéru nějakému typu barevného působení, to zkoumání bylo jakoby studené barvy a teplé barvy, tak oni skutečně vykazují i fyziologicky jako reakci podobnou jako my, když tu barvu vidíme. To znamená, že je pravděpodobné, že některá nervová zakončení v kůži jsou schopna vlastně reflektovat světlo. A ono samozřejmě to dává logiku, jo? Protože když se opalujeme, tak vidíte, jakým způsobem reagují pigmenty vlastně na nějaký typ jako záření, ale přitom jakoby toto světlo nás neopálí a jiné jo. To znamená, že to tělo musí mít nějaký senzor, kterým jako rozpoznává charakteristiku toho světla, protože to opalování není jenom důsledek toho světla, ale naopak vlastně nějaká prevence jako toho působení toho světla. Čiže tohle jsou výzkumy, které popisují, že neměli bychom vlastně vnímat ty, anebo neměli bychom brát ty slepé lidi, jakože nemají to světelné alebo vizuální vnímání. A potom je další věc, a to je ta konvence. Jako, nevím, jestli to z té přednášky jako aspoň trochu lezlo ven, že mnoho toho, co my vlastně vnímáme jako psychologické jako působení barev, je spíš jako dohoda.
to je ta konvence, že to vůbec jako není taková ta jednoduchá, jednoznačná, geneticky třeba predikovatelná vlastně jako by tendence reagovat. A vlastně ti slepí od malička jsou vlastně vedeni k tomu, že jim jsou ty barvy jako popisovány. A když jsou jim popisovány, oni třeba jako samozřejmě nejsou schopni, kdyby pak uviděli, tak se hodně budou divit tomu, jak vypadá červená, jak vypadá modrá. Ale to, jak má působit červená a jak má jako působit modrá, tak to jim vlastně podkládáme, podsouváme vlastně těm lidem. To znamená, že oni mají celkem strukturovanou představu o barevnosti toho světa, i když asi bude trochu jiná jako, než jako naše, ale zrovna u toho, vlastně, když se ptají, vlastně, a jak to na tebe působí, tak to někdo popisuje, tak oni jako si začínají taky velmi jasně představovat a plasticky vlastně to, že, jako, že ten svět má různé emocionální podněty ve smyslu teda jako různých barevných stimulů. No. Takže vlastně můžou zažívat nějaký, když bude něco jako barevného, tak to můžou nějakým způsobem prožít teda asi? No když se jim to takhle jako by i popíše, že teď vlastně teda držíš v ruce třeba takovou barvu anebo toto a toto a teď jak to na tebe působí, tak vlastně oni si vytvoří nějaký vztah vlastně a přes nějakou svou představu. Velmi často to bývá spíš tak, jako, že když někdo z těch blízkých, jako třeba maminka, preferuje nějakou barvu, tak ten slepý to samozřejmě vnímá, že ona by ráda, když si bude něco pořizovat, tak protože ráda má takovou a takovou barvu, tak když bude slepý kupovat třeba něco mamince, třeba růže, tak řekne jako přímo, jakou mají být barvu. I když si třeba není schopen úplně každý z nich vlastně ověřit, jestli skutečně takovou barvu mají, tak rozumíte, že v podstatě to, jak my vlastně otextováváme vlastně interpretačně, to, jak komentujeme ten svět a používáme ho, tak to samozřejmě působí i na ty slepé lidi. Takže je dobré s nimi o tom diskutovat a nějakým způsobem jako je brát vlastně jako důležité pro tu komunikaci, protože to může být obohacující i pro ty tvůrce, kteří třeba se zabývají nějakým typem vizuální komunikace. Rozhodně bych je nezatracoval, protože, jak jste sám řekl, tak oni skutečně mnozí vlastně mají nějaké zbytkové možnosti vidět. Jo? No vlastně, že jo, tak to světlo jakoby se nějak projevuje třeba v tom spánkovém cyklu, že jo? V rámci toho tvorby melatonin. To já jsem tady přeskočil, jo? To je vlastně velmi nevím, podstatné. Jestli v tom cyklu, který je daný světlo. No jestli tam je jako... Tam je právě důležitá třeba ta dermooptická schopnost kůže. Jo? To je takové to, že vy, když si dáte klapky na oči, ale budete spát ve světle, tak vám to každý expert, který se zabývá třeba světelným smogem, jako spochybní a řekne, a to je úplná blbost, protože to vaše tělo vlastně velmi dobře ví, že se všude svítí. Jo? A to je jedno, jestli budete zakrytý jako nějakou chvíli, pokrk třeba vlastně v nějaké peřině nebo... Že ten melatonin totiž, ta iniciace k tomu, aby se začal vyplavovat a aby vytvořil předpoklad pro vlastně lepší regeneraci ve spánku třeba. A tam je důležitá jiná věc, že on vlastně velmi silným způsobem může ovlivňovat dobré fungování imunitního systému například. Tak vlastně na to není potřeba jenom zrak, vlastně na to je potřeba mnoho dalších věcí. A on, protože je přímo navázán na vlastně cirkadiánní mechaniku vlastně tělesnou, takže on určuje, jakým způsobem to tělo si eviduje vlastně ten čas, fyziologický a fyzický, ale zároveň se o něj opírá. To znamená, že je to taková jako spojená nádoba. Takže vlastně je dobré mít nějaké návyky a aspoň třeba v 70% času vlastně je dodržovat, jo, ten spánkový režim a podobně. Že to nemusí vůbec souviset jenom s tím světlem, ale to světlo 100% dlouhodobě vlastně může velmi významným způsobem poškodit správné fungování vlastně těch regeneračních mechanismů těla. A souvisí to nejenom s melatoninem teda. A to je na samostatnou přednášku, to bych si netroufal pokračovat. Dobrá, pokud
nejsou žádný další dotazy? Ne, jenom ještě v rychlosti na to konto, že vlastně my přejímáme nějaký výklad barev a je to vlastně jasný. Tak furt to dochází k tomu, že se ty barvy zároveň jako patentují, jako různý odstíny. Což je jako strašně sporná věc, že jo, obecně, jako ať už jako strategicky nebo ne, to je, víme, že to vnímáme jako různě, ale jako jenom by mě zajímalo vlastně z tvýho pohledu, jako proč je to třeba dobrý i vlastně v rámci toho umění, protože tam se to taky jako by děje vlastně pořád. My máme s Markem Kvetanem taky patentovanou bílou a černou. Mistr Brátera, ne, jako má patentovanou. Tak já to vnímám spíš jako takovou maníru. Nevím, jako... ano. Já bych to asi dál nerozbíral. Že když jako začneme se bavit o Kleinovi, tak jako to, co dělal se ženama, je pro mě prostě nepřijatelné, takže jako jeho modrá barva už mě nikdy jako nebude oslovovat, tak jak když jsem byl mladší. Jo. Nevím, jestli jako jsem odpověděl. Jo, teda. Já to vlastně vnímám stejně. Jenom vlastně je na tom právě zajímavý ten moment, že v tom gamingu se to děje strašně potutelně. Jo? Tak jako dělají to ty značky, jo? Jsou to všechny ty logo těch firm samozřejmě a tak. A je to jako v tom biznesovém marketingovém sektoru si to člověk vlastně může snadno představit. Spíše těžko představitelný vlastně ten reálný proces zatím. Vlastně. No, ale to já jsem už jako, my jsme se domlouvali, že by to mohlo být součástí té přednášky, to bych už fakt jako nedal, jako s mou ukecaností bych to jako, ale to je vlastně velmi důležitá další věc, že existuje marketingová nějaká, celý svět marketingu, který vlastně používá barvy jako nějaký typ vlastně komunikačních kánonů a tam zase naopak se ale nehneš bez těch jako, bez těch fixací těch barev, protože vlastně všichni to chtějí. Chtějí mít vlastně tu jistotu, jo, že teda, jo, třeba bych rozpoznal Babišovi vlastně produkty a nekupoval si je třeba, anebo abych vlastně viděl hned z dálky, kde je McDonald's a hledal jiný typ vlastně stravování. To přeháním, jo, ale vlastně ta marketingová strategie hledání identity, to znamená být napojen vlastně na nějakou jakoby brandovou mechaniku, jo, že se vlastně ustálí a zafixuje nějaká hodnota, která je přisuzována nějaké značce a ta značka by měla být pořád vlastně identifikovatelná v každém momentu, měla by být unikátní, nezastupitelná a zároveň by měla vlastně posilovat tu komunikační, ale vlastně i jakoby tu sebevědomostní jakoby víru ve svou schopnost vlastně těch lidí, kteří se jí zaštiťují. To znamená, že v tom, jak jsme vlastně v zajetí té marketingové mechaniky světa, takhle si to troufám tvrdit, tak vlastně to neobejdeš a spíš je dobré hledat nějakou dobrou strategii. Jo. Někdy může být silná značka, která si může troufnout vlastně mít variabilnou barevnost, ale pak musí být velmi pevná vlastně v jiných parametrech, ale ve finále stejně nakonec to často končí právě v té barevné identitě. Což je jako kuriozní, protože těch barev zas až tak moc není, aby jako existovala ta možnost se jako odvolávat na jako konkrétní odstín a říct, ne, tohle je jenom naše. A to bylo vlastně jako důvod, proč my jsme si patentovali tu barvu. Jo, jenom naši. Ale přitom vlastně, jako kdyby mě někdo ukázal třeba jako tři verze bílé a ptal se mě, která je ta naše, tak bych to nepoznal. Fakt o to fakt nešlo. Tam šlo o tu maníru, vlastně mít ten jako trademark. Jako bra white, white bra, vlastně, pardon, black bra. Já děkuji za pozornost.